Pope, dneska jsme se snažili natočit kooperační mapu, která vůbec nefungovala, ale mám tady pro nás krásný 19% skill test se Sand Kingem. Doufám, že jsi šťastný. No výborně, ze Sand Kingu na Sand Kinga, tam s tím to bohužel nešlo. Bohužel ne, bohužel ne. Čeká nás 26 checkpointů, což nezní jako vůbec strašně. Zatím. Je to nějaký známý autor nebo nějaká novinka? Je to samozřejmě zase to Nice 4K, co jako zkoušíme. Jasně. Zatáčka. To projedem. Jo. Tak já jo. Mám radši širší dírky. Jo, dobře. Dobře. Jako zkušeně. Zkušeně prostě. Na jistotku. Na jistotu, rozumím. Dobrý. A. Cího, no. Žduchni mě. Ne, dobře. Nebudu blokovat. Jo. Žduchni mě. Ne, nebudu blokovat taky. Bude tam nějaký bumpy, který nás tam posunul. Je. Tak tady je takovej... Že nějaký kus trubky, nebo něco. Příruba. Jo, tam musíš jet fakt pomalu. Velmi oškový objekt. Ty krásno, ono ti to úplně vyhodí. Tím jedním směrem, viděl jsi to, jak mě to tam hodilo. Uh-huh. No tak tohle je hodně nepříjemný. Hodně nepříjemný. Jako, jde to cheatnout teda, protože ten další checkpoint je prostě na zemi, takže kdybys fakt to jako nechtěl dělat, tak asi nemusíš, jo? Ale já to chci dělat. Já se tady chci u toho trápit. Nechci. No možná dobrý, to nebude přijít, on je trochu ve vzduchu. No, uvidíš. Dám tomu poslední pokus. Hele, já jsem to projel poctivě, jo? Okej, okay. Tak já to projedu taky poctivě. Poctivě jsem si to projel. A jedu, vole. A jedu. Nádhera. Krásná práce. Krásná práce, jsem úplně v pohodě, Jiří. Počkej, a co jsem měl udělat tady, jako sakra? Hele, ale počkej, tady možná prostě budu muset jet rychle. Jakože udělám... No jasně, tady to projedu rychle. Hop. Jasný. OK, tak tady je potřeba svižnost, Pope, jo? Máš tam tu svižnost. Máš tam tu svižnost. Ne! Došla mi svižnost! Ty jsi nedošla. Měl svižnost? Neměl jsem svižnost, absolutně. Ty brďo. Tak já... Aha! Ale pak musíš ze svižnosti do opatrnosti, na to fakt bacha. No. Je tam pak úzký kolejky. Tady fakt okay. To musíš sypat, jako. Jo. Jel jsem to téměř pod plným. Počkej, ty jsi to dal? Jo. Takhle. No pozor, pán zkušenej. Třeba no, co je jak ježdění na kole. Ty umíš jezdit na kole? Asi jo, ne? No já nevím, jestli tam. Na kole. Jo. Já jsem měl takový záchvej sportovního nadšení, asi tak 2 roky zpátky, že jsem si kolo dokonce koupil. Cože? Fakt? No. A máš na to i takový ten obleček, takový ten... Ne. Prezervativ. Ne. Mně se líbily takový ty traily, víš, vlastní a tak. Jo takhle. To na mě skákalo jednu chvíli na TikToku hrozně. No přesně, proto jsem si koupil kolo. Jako fakt? Jo. Ty jsi koupil kolo kvůli TikToku? Jo, byl jsem 3x do té doby. A jak to bylo? To jako může být ale dobrý, tomu věřím. Jako je to dobrý, no, ale asi prostě jsem na to starý, já už jsem se docela bál, víš, jako fakt? Třeba před... No? Jakože ještě nejsi... No, já chápu, jak to myslíš. Jakoby, že jsem se o sebe bál, že takový půd sebe záchovy už tam najednou byl, který jsem jako neznal. Ne, rozumím. To chápu. Taky vidíš ty plošiny poloprůhledně. Aha, děkuju. Nevidím. Jo, počkej, no jasně, ono, ty musíš vidět tu druhou barvu. Ty možná jenom nevidíš tu barvu. Cože? Jo, no, jako skrz. No ne, nebo? Tak jako, možná třeba jenom tvoje oči nevidí tu danou barvu a myslíš si, že to je poloprůhledný, ne? Nemůže to tak být. Cože? No ne, kdybych tak jako... viděl skrz barvu, když nevidím dobře barvu? No ne, tak jasně, takže prostě třeba tvůj mozek nemá tady tu barvu naučenou, okay. Tak prostě vidíš skrz. No tak mi řekni, hele, podívej se na to auto ze spoda, z toho třetího pohledu. No. Jestli vidíš svoje kolo zelený, když koukáš skrz tu plošinu. Ne, já vidím prostě normálně to kolo. Co prosím, já ti jenom snad pošlu screenshot. No tak já ho vidím úplně normálně, já ho nevidím zelený. Okej. No tak to, hele, jak říkám prostě, to kolo má totiž takovou jako speciální kolovou barvu. A možná
jo, prostě jako... Rychlost, rychlost. To nevidíš třeba. Hodně rychlost, to, jo? Jako, měl jsem to tip-top. No! Jo, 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 jo. Krásná práce, hele. Jsme zhruba v polovině mapy. Vypadáte se tím příjemně. Nic. No, ale ono tam bylo na začátku pár checkpointů zdarma. Pravda, jo, tady pravda. V pohodě. Co to, co to tak divně sunulo? Aj. Žduchnu tě. Ajoj, what the fuck? No, taky tě to tak divně posunulo. Jo, ale absolutně. Myslím, že to asi nedáš. Asi ne, co? Jako když se žduchnu, tak spadnem v oba. Nice, já tam jsem. Nice. Já tam jsem. Ha. Dobrý, tady musíš asi na střechu. Nebo... Ne? Ah, to auto je posedlý na té bráně. Kámo, ty tady musíš na střechu. A ze střechy na další střechu. Okej. Okay. Asi teda, možná jedu po střeše úplně zbytečně, ale dáme to smysl, že to... Ne, nejedu zbytečně. Ano, možná jedu, ale neuvědomu si to. Ne, je to správně. Musíš normálně tady po střeše. A pak tady přejde, no tak tohle stojo, tohle je fantazie teda. Okej, okay, počkej, ty jsi to teda po těch střechách dal? Jo. Okej. Okay. No a tady mě vidíš, po čem jedu teď. Jo, já se jenom bojím, že tu střechu... O takový olejní trubce z plechovky, nebo ze střechovky na plechovku. Ne, ze střechovky. ze střechy. A. Dobrý, tak to jsem ani nečekal, že ustojím. Ty střechy jsou nepříjemný, ještě ty komínky, jak jsou ne, tady. Ne. Dobrý, jsem tam, Ježišmarja. Já jsem ani nemluvil, já jsem ani nedutal. Jako fakt ani jsem nedutal. Ty kráso. Tak to bylo fakt zlo. Jakože seriózní, poctivý zlo tohle bylo, jako fakt. Já, už jsem z toho trošku možná vypadl. Jsem se přecenil. Myslíš? Nebo no, to je jenom hodně otravný. Trpělivost. To je jenom o trpělivosti. Dobrý. Tak, pojď. Jo, nechoď. Ne. Dobrý. Tak. Ne, proč to tady je dvakrát? Jako ty přejezdy přes ty trubky? Něco jiného? Ne, tady jsou takový... Ty tady jedeš přes takový patníky, že se musíš rozjíždět přes mezerník, aby to auto jako sedělo na zemi, jako zadkem. Mm-hmm. A... Ježišmarja, to je fakt otravný. Jako hrozně otravný. To je tohle jedna z těch map, která není o skillu, ale o otravnosti! Ne, já jsem zase zbadnul. Daleký checkpointy prostě. Yes, ty checkpointy jsou mega daleko. Jako teď jsem myslel to stejný, já jsem zapomněl, jak jsi zvyklý ze spousty map, že prostě jedeš a furt tam je nějaký checkpoint, prostě furt. Zas ta lampa, kámo, jak jsi zvládnul projezd tak, normálně no tu lampu. Já jsem do ní jenom jako pomalu najel, jako fakt pomalu, dokud nepraskla, a pak až jsem pokračoval. Jo, tak jsem byl jenom unlucky, ona jak praskla, tak ona se vymrštilo, ta svítil na směrem nahoru a vyhodila mě z toho. Jo, to mě udělala taky, mě taky vymrštila nahoru. To si myslím, že je standard. To je jakoby, to si prostě stane vždycky. To je standardní chování lampy. To je prostě normální, takhle se chová lampa. Jestli jsi nikdy nezažil lampu, zkoušel jsi nabourat někdy do lampy? Neskoušel. Aha. Můžu se zeptat Emka, ten má s kolizema prý docela... Hele, Emko teď náhodou řídil moje auto a už má jenom 50% nehodovost. S mým vozidlem, takže... Pravda. Takže jako... Takže za mě jako... Za mě to dobrý progres. Ne. Ne, já tady odsud nejdu, to je bez tak jenom takový ten jako checkpoint, dobrý, určitě to byl jako checkpoint, a jsem rád, že jsem to nezjistil. Kámo, tohle co auto je fakt nesmysl. Nevím, jak funguje fyzika tady tomu autu, ale vlastně mi to asi vyhovuje. A to je to zkoušel. Hodně OP přegripovaný, veď? Je to hrozně přegripovaný, a hlavně ten grip hrozně divně buguje. Že vlastně jako ty padáš a najednou to chytí prostě kus toho kola, a je to fakt zvláštní. Je tohle co už dám. Už udělám jenom takhle. Ano. Plyn, to už dám. Nice. Yes. Hele, 14. checkpoint. Tady ty další už jsou relativně v pohodě. Ty jsou trochu otravný. Dal jsi ho?
blížím se k poslední plechovce. Počkáš na mě, jdeš tak chvilku? Jo, jo, počkám, není problém. Já se tady jenom poskáču sem a tam. Tam a sem. Ano, mám checkpoint. Dal to, nice. Tak pojď. Hele, další je jenom otravný, to je prostě jenom rozjíždění přes space a tady ty věci. Yeah. Jako takový to, co fakt prostě máme rádi, víš jak. Mm-hmm. Jo, ale potom tady jsou prostě jako free checkpointy celkem. Jakože není to tak zlý. Jo, jako... A tohle si máme popředu, ty vysoký kravince? Jo, normálně popředu. Jako můžeš to zkusit to pozadu jednodušší, ale já jsem se rozjížděl přes mezerník, že když se rozjedeš přes mezerník, tak prostě zvedne, že jo, ten předek a máš větší šanci to dát. Takže... Co mi nedaří, já zkusím zadkovku. Zkus zadkovku, třeba bude fungovat. Nejde na dobrou zadkovku prostě, jako v GTAčku. No, dobrý. To 100% bait checkpoint. Hele, tady to už je celkem jako free. Jako teď po tom, co dáš, tak už to není, jako jsou tam nějaký jako nepěknosti, nekalosti, ale je tady pár checkpointů, který, nechci říkat free, jo, to je jako, to je urážka free checkpointů, ale jako jde to. Já nevím, jak jsem si to nadamageoval, jestli jsem si neposunul nějak ten hitbox. Tady to je fakt jako vošklivý, to jako, tohle mi fakt nedělá radost zatím, musím říct. Ne! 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 Co se stalo? No. No tak tohle se nestalo. Počkej, kdyby to mohlo jít? Kdyby to mohlo jít? Ne, anebo taky vůbec! Ok, tak tohle se fuck bullshit. Ty checkpointy jsou hrozný. Prostě splinuj to, prostě plyn, brzda, zpátečka, jo. Jsem to zkusil na Němce a nic, no. Já jsem dal fakt jako plnej. A ono to vyšlo. Já jsem tam dal prostě plnej a vyšlo, že to je fakeový checkpoint. Ano, je to fakeový checkpoint. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl. Ale já, kdybys to viděl, já jsem začal padat a já jsem prostě úplně zazmatkoval a já jsem se tam dostal zpátečkou. Že prostě jsem chytil grip a pak jsem se tam vymrštil úplně tak jako a dopadl jsem tam. Hele, ale ono je jedno, jak tam dopadneš. Tam je důležitý, že dopadneš. Dobrý, to mám. Chcanko pták. Kamo, ty jsi to viděl? To je, jakože já miluji Zeneka. Ne, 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 to se nestalo. Co se stalo, jsem... Pope? Ty jsi byl moc zbrklej, že jo? Řekni mi to. Já jsem ani nebyl zbrklej, já jsem si prostě zmáčk omylem špatně tlačítko. Ne, jakože už jsem měl takový, jakoby, že už jsem měl křeč v prstech, a tak jsi přemáčk a zmáčk si něco jiného, než jsi chtěl. No, jo. Já jsem se tak soustředil, že jsem se přesoustředil, no. Tak no ale tak, ovšem tohle už je jako bravurní výkon lemplovosti. Jsem spadný na tom nájezdu tam. Ježišmarja, tohle je fakt hnus a tam to bude zase fakeový checkpoint, já to úplně vidím. Já to úplně absolutně vidím. Prostě mám obrazy, vize, jo, naprosto živý. Tak, jaj, budoucnost. Co se stalo, Pepe? Já jsem spad znova na tým účku. Znova? Jo. No ale to je chyba. Tam nemáš padat. Tam nesmím, tam, aha. Jo, tam... Já to musím projet vlastně. Jo, jako... Tak sám zastav, jestli to pomůže. Já jsem tam teď ani nedojel nahoru. Jo, to takhle. To smutný. No, tak můžu dát radu? Můžeš. Dojeď tam? Dojeď tam a nepadej. Děkuju. No. Jo, no tak já tady mám teď takovou otočku, že si tohle z toho dám, tak jsem si vyčerpal svůj GTA luck na další desetiletí minimálně. A nedal jsem, ne, tak tohle z toho, kdybys viděl, co tady teď mám dát, jenom bys to jako pozoroval svýma očima, jo, tak bys uznal, že tohle nemůže být legální zatáčka. Tohle není legální zatáčka v GTA, absolutně. Já jakoby buď prostě na to jedu špatně, nebo mám nějakou špatnou čakru, nebo něco. Ne, protože tady, já nevím, jak se na to dostat. Maximálně, že bych to procouval.
Ty kráso, já jsem to dal. Nice. Ty kráso. Ty kráso. Nice. Jo, jo, okay. Jo, mám checkpoint, mám checkpoint. Nice, let's go. Dobrý. Já jsem na velkých Pringleskách teďko. Tohle bylo absolutně random, jo, tohle to bylo absolutně random. Byl v tom samozřejmě skill, jako obrovský, jako giga skill, jo. Ale tohle je fakt bullshit, tohle je podle mě jako bullshit. Možná to dáš na první pokus a pak zjistím jenom, že jsem loupák, ale... Nebo že jsem šťastlivec. Já ti přeju, abys to dal na první pokus, pane bože, to jako... Jste se u toho nevystekám aspoň tolik, no. To jsem šťastný. Jako je dobrý, že tím, že tady jsou ty fakeový checkpointy, tak oni pak ubíhají rychlejc. Že potom jakoby vlastně, když se moříš s jednou věcí, tak dostaneš dva checkpointy a to je krásný, si myslím. Jo, to určitě, to je krásný. Ale teď jsem třeba dal další checkpoint, který si myslím, že je reálnej. Jako modlím se to. Vyzkoušej, no balls. Ok, tak jo, je reálnej. Let's go. Mhm, tak já taky doufám, že tenhle byl reálnej, prosím. Jo, byl dobrý. A kde jsi teď? Už jsi přes ty nacho chipsy? Jo, už jsem tady proskakuju přes nějakou vysouvací věc. Jo, tak no, tak... No, tak jo. Já ti k tomu nic říkat nebudu. Prostě jenom šmačně go. Uh-huh. Šmačně go proti go. Pojď, doskoč tam, ti říkám! A já se ptám, proč to je tohleto na tomhletom světě? Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly? Já maturitu teď v podstatě. Yes! 22. Z? 26. OK. Jo, ty jsi tady u mě. Vítej. Čus. No teď se dostaneš k té části, teď seš u té jednoduchý části a teď přijde ta složitá. Jo. Nevím, jestli jsi to chtěl slyšet úplně. Ne, tohle je lehký, já jsem jenom prostě loupák, co se zbytečně snaží to urychlit. 23! Ale hádám, že to bude falešný checkpoint k mý falešný naději. Moment. Moment. Já jsem tohle? Tě viděl letět. Mě někam teleportovalo. Ty krásu, já jsem u checkpointu. Jas. Yes! Ty jsi to dokončil? Můžu to dokončit. Nebo tě v tom můžu nechat. Záleží. Já si chci zkusit tu neřestnost. Zkus. Takže, najedu si to takhle. Tak schválně. Máš to, můžeš to dokončit, vážený Honzo Macák? Jo, můžu. To je na. Nechceš to jako dojížit, jo? Ukonči to. Jo, dobře, tak okamžitě já. Okamžitě to ukonči. Jo, já to. Ne, já mám hrozný nutkání to překonat, ale já už teď... Je to porod. Až hodinu přesluhuju, ano. Už jsem někam měl vejít. Je to absolutní porod. Opět díky moc, že jsme si spolu mohli zahrát tady tu krásnou mapu. Vám děkuju, že jste koukali a vidíme se zase příště. Zase někdy. Ciao. Tschüss.